Opatrně. Jo, chtěla... Pozor! Klid, pánové. Chtěla jsem se jenom zeptat, jestli si můžu sundat saku. Jistě. Díky. Moment. Tohle se vám bude hodit. Tak. Prosím. Čisto. Ani ne? Já jsem vám tam nechtěla udělat díry. Jistě. Smím vás pozvat na malé Už je to lepší. Už se dokonce trefujete do terče. Teď jsem říkala, že to nic není. Střílet umí každý, mladá paní. Ale mířit málo. A to je to nejdůležitější.